Loňský Samsung Galaxy E5 jistě nebyl nejlepší smartfonem na světě, ale ve své kategorii působil jistě a osobně jsem ho v recenzi opravdu chválil. Jednalo se o velmi úspěšný model a proto není divu, že Samsung po roce představil jeho nástupce, model Galaxy E5 2016. Bude se opět jednat o prodení trhák? Na to se vám pokusím odpovědět v dnešní recenzi. Letošní varianta Galaxy E5 pokračuje ve větých kolejích a je v mnoha ohledech podobná svému předchůdci. Opět zde máme celkem fádně vypadající smartphone nižší střední třídy, který se snaží spíše splynout s davem, než aby z něj vyloženě vyčníval. Na první pohled se jedná o typický Samsung se všemi typickými prvky, jako je zamykací tlačítko na pravém boku nebo klasické klávesy pod displejem s Harvardovým domovským tlačítkem. Pochvalu si zaslouží konstrukce, která konečně využívá kovového rámu místo stříbrného plastu. Rozhodně však nemohu říct, že by to nějak výrazně ovlivnilo dojem z celého zařízení, protože v ruce stále působí dost lacině. Přijde mi, že zatímco dřív se Samsung snažil plastem imitovat kov, tak kovový rám u Galaxy E5 2016 působí naopak jako imitace plastu. Nicméně samotné zpracování je skvělé a telefon je krásně pevný i přesto, že má odnímatelný zadní kryt. Pod ním se skrývá akumulátor se solidní kapacitou 3100 mAh, který bezpečně udrží telefon v provozu celý den i při náročnějším používání a celkem snadno se dostanete i na dva dny výdrže. Velmi dobrou výdrž potvrzuje i náš standardizovaný test, ve kterém se telefon dostal na necelých 10 hodin streamování videa z internetu. Celkové rozměry 145,8, 72,3 a 8,1 mm jsou proti předchůdci o něco větší, a to nejen kvůli většímu akumulátoru, ale především kvůli většímu displeji. Zatímco loňský model Galaxy E5 byl osazen pětipalcovým displejem, letošní má displej s úhlopříčkou 5,2 palců. Rozlišení 1280 x 720 pixelů ale bohužel zůstalo stejné, takže displej je letos trochu hrubší, konkrétně 282 pixelů na palec. Raster je tak už celkem slušně znát a to i proto, že Samsung použil klasický Super AMOLED display s pentail maticí. Zobrazovací vlastnosti jsou celkově velmi dobré, ale opět chybí automatická regulace jasu. V porovnání s předchůdcem je tedy display rozhodně malým krokem zpět. Nebyl by to Samsung Galaxy, aby jeho útroby neskrývaly operační systém Android. Konkrétně verzi Android 6.0.1 Marshmallow s klasickou nástavbou TouchWiz. Uživatelské prostředí je stejné, jako znáte z jiných Samsungů, tedy několik obrazovek se zástupci aplikací a widgety, hlavní menu se všemi aplikacemi a zcela vlevo pak integrovaná obrazovka s novinkami Flipboard. Optimalizace je překvapivě dobrá, ale přesto se celkem často setkáte se zpomalením, zaseknutím nebo čekáte několik sekund na otevření aplikace. Tuto vlastnost letošní Galaxy E5 se svým předchůdcem sdílí a možná je to i proto, že využívají totožný chipset s čtyřjádrovým procesorem o taktu 1,2 GHz a grafickým procesorem Adreno 306. Paměť RAM sice poskočila na 2 GB, ale přesto je třeba zmínit, že výkonu zde určitě není nazbyt. Samsung v této oblasti za konkurencí výrazně ztrácí, a zatímco v loni jsem tuto výbavu vzhledem k ceně toleroval, tak letos rozhodně nemohu. Nedostatek výkonu je znát na odezvě prostředí, běžné práci s telefonem a například náročnější hry viditelně nejsou vítány. Klíčovým nedostatkem předchozí generace Galaxy 5 byla vnitřní paměť, a jsem rád, že aktuální model tento problém napravil. Uvnitř tady najdeme klasický 16 GB paměti, z níž má uživatel dostupných necelých 11 GB a rozšířit jí může o paměťové karty. Paměť totiž přijde vhod ve chvíli, kdy budete chtít například fotit. Hlavní fotoaparát má rozlišení 13 megapixelů a působivou světelnost objektivu f1,9. Pracujete s ním skrze povedenou aplikaci fotoaparátu, která nabízí mnoho zajímavých funkcí, režimů a nastavení, včetně manuálního režimu, ve kterém si můžete sami nastavit expozici, ISO a nebo vyvážení bílé. Očekávání tak rozhodně nebyla malá, ale Samsung je bohužel nenaplnil. Výsledné snímky totiž rozhodně nepatří k nejlepším, často jim schází ostrost a barevně jsou trochu mimo. Situace je trochu lepší v případě předního fotoaparátu, který naopak fotí velmi slušně a dokonce máte k dispozici i přední LED blesk. V oblasti konektivity nemám ke Galaxy 5 2016 snad žádnou výtku. S přihlédnutím, jak jeho ceně, lze předhlédnout absenci infraportu a naopak potěší, že se nezapomnělo na NFC. Aktuální polohu zajistí poziční systémy GPS, GLONASS a Beidou, spojení s okolím pak technologie Bluetooth 4.1 nebo Ant+. Plus. Na internet se dostanete buďto skrze Wi-Fi nebo přes mobilní sítě 2G, 3G a LTE, včetně všech našich frekvencí. Navíc s podporou dvou aktivních SIM karet v případě varianty Duos. Obecně za to je pro mě však letošní Galaxy E5 spíše zklamáním. Jeho předchůdce byl velmi dobře fungující smartphone s cenovkou kolem 5000 korun, který si svůj úspěch plně zasloužil. Nová E5 však nabízí pouze drobná vylepšení v některých oblastech, která podle mého názoru nedokáží cenu 6000 korun přesvědčivě obhájit. Kladně určitě hodnotím konstrukci s kovovým rámem. Výdrž baterie, optimalizaci prostředí, konektivitu nebo vyřešení problému s interní pamětí. Naopak mírné zhoršení protilinskému modelu nastalo v případě displeje, fotoaparát podává velmi nejisté výsledky a především nenastal žádný posun v oblasti výkonu. Samsung Galaxy E5 2016 je vzhledem ke své výbavě trochu předražený. Až jeho cena spadne zhruba o 1000 korun, bude se jednat o zajímavější přístroj, ale do té doby najdete na trhu i lepší zařízení. Jeden příklad za všechny je například Xiaomi Mi 4C, u kterého sice chybí NFC nebo LTE na frekvencích 800 a 900 MHz. Na druhou stranu lépe fotí, má špičkový displej, vyšší výkon a v neposlední řadě jej seženete kolem 5000 korun. Soupeřem může být také atraktivní Honor 7 Lite, ale především pak telefony s cenovkou kolem 7000 korun, které jsou velmi blízko, jako je například stajový kolega Samsung Galaxy A3 2016 nebo třeba Galaxy S5 Mini.